Luboši, dnešní utkání rozhodly až samostatné nájezdy. Jak jsi viděl jeho průběh? Tak musím říct, že první třetinu nám to hodně narušilo. Vlastně Pavel Kulufek, jak se nechal vyločit do konce, tak nám odešel útočník, takže jsme museli promíchat sestavu, tak nám to trošku narušilo podle mě ten děj toho zápasu, že ostatní lidé na sebe zvykali, ale vlastně 1-0 jsme šli s vedením po první třetině, což si myslím, že jsme byli spokojení a bohužel jsme dostali hned v první střídání na 1-1 a pak se ten zápas tak převaloval ze strany na stranu a až po druhé třetině to bylo 2-2. Musím říct, že ve třetí třetině už jsem cítil, že nemáme třeba tolik sil, protože jsme hráli na tři liney a vlastně soupeř nám dal na 3-2. Naštěstí jsme to v powerplay, co jsem tady na Vsetíně, tak poprvé jsme dali gola v powerplay, takže jsme byli spokojení a samozřejmě druhý bod bereme všema 10 a jsme rádi, že furt jsme si udrželi tu vítěznou sérii. V závěru ta powerplay, byly to velké nervy? Jak říkám, už asi ani ne, protože my většinou do prázdné brány dostáváme góly a samozřejmě jsme byli v euforii, když jsme ten gól dali a byli jsme spokojení. Vlastně už říkám, že ke konci jsme neměli tolik sil, se mi zdálo, jsme hráli na 3-5 a už taky těch zápasů teď bylo hodně a taky se pozná síla toho týmu, že zvládneme takovýhle zápas a nakonec jsme dostali do vítězního konce těma nájezdama. Ty mi určitě odpoví, že důležité jsou pro tebe dva body pro manšaft, ale ty jsi vstřelil dvě branky. Měl jsi tam několikrát nákující hat-trick, pomyslel jsi na tohle? Tak nebudu lhát, že jsem na to nemyslel, tak samozřejmě, když člověk dá v půlce zápasu druhý gól, tak já chci dávat furt góly, takže jsem na to určitě myslel, nějaké šance tam byly, ale samozřejmě pak jsem rád, že dá góla kdokoliv a ještě když vyhrajem, takže jsem byl spokojený tak a jak říkám, když vyhrajem, tak mi jedno gól, kdo dá gól a když prohrajem, tak já jsem tam od těch gólů nebo od připravování, tak to vždycky beru tak trošku na sebe, nebo my, co ty góly máme dávat, tak když prohrajem, tak je to taky na nás hodně. Sám si to zmínil, momentálně máte náročný program, jak ho zvládáte? Tak je pravda, že po té pauze se ty zápasy sešly, ale člověk jak furt vyhrává, nebo jak teď vyhráváme, jak máme série, myslím 8 zápasů v řadě, co jsme vyhráli, tak samozřejmě ta únava je trošku menší a trošku víc ty nohy nám jedou a hlava psychicky se cítíme dobře, takže musím říct, že ta únava, bych řekl, že ta nebyla tak velká, ale samozřejmě v té třetí třetině už to bylo dost a teď máme vlastně den a půl volno, takže se odpočineme, v neděli máme derby, tak se na to všichni těšíme a doufám, že navážeme výhrou na 9. výhru v řadě.